Magic Box uvádí. A dnešní večer patří ženám a začíná. Tohle je, jak už asi víte, můj 10 000 rok ve funkci vládce temnot. Takže je na čase, abychom si probrali, kdo přijde. Ano, Jimmy. Nezapomeňte, že ve 4 vrážíte Hitlerovi do zadku ananas. Ale co, Nemet? Jo. Dobře, bylo, zbíral si, vzdávám se. Máš to v sobě. Z tebe je náš pán dost nervózní. Miluji herectví. Ty miluješ herectví, já miluju chcení. Dělej, brácho, dělej! No tak, dělej! Jeden. To bylo hustý. Jménem Luciferovým vám přikazuji prolít krev nevinných.